No, zvíhaj, no. No a pojď, no, vedle, kapku, vedle. Vedle, doprava, no a rovně. Kurva, to není dobré. No, zvíhaj. No a pojď rovno. No, ještě kapku. To byla kozačka. To bylo kolo. No, zvíhaj. No, ty. No, zvihni to a přímo rovno. No a rovně. Ještě, zvyš. Ty si koko. No rovno vyš, ne? No, však pičové, ty jdeš kurníš. Však děj se, kde je Maro. Ku Markovi si běž. Podívej se, kde je Maro a tam. Máš štěpy. Maro tam je, Maro tam je. No, už tam si. Dívej se. Není na to plán, geometricky nerobíš nič. Kurva. Tak zkus mu teď ti pomoct, ale. Zkus mu teď ti pomoct. Pojď, jdeme. Jdu. Já jsem, kde jsem, tam jsem. No, pojď si. Zvihni to. Pohoj, já mám to dovezl bez koleček ještě. No, zvihni. Jdu. Zvíhaj, no ty, no. A vrát. No, pojď, ještě. Do ruky to. No, pojď. No, zvíhaj to. Jdu. No, zvihni to. Pojď, no, zvíhaj, no, a pojď. No, ty vole, Ale bro. Dobré. Co?